Tak jdeme na to. V první scéně filmu se probouzí dívka, začne si čistit zuby a vidíme, že je v jakési jeskyni. Jeskyně je obklopená a skrytá listovým a stromy. Pak vidíme, jak nedaleko přistává letadlo. Dívka vyskočí, popadne zbraň a když z letadla vystoupí muž, namíří a zastřelí ho. Po výstřelu si schová nábojnici. Střih do jiné scény. Muž se probouzí z noční můry. Vezme si klíčky od auta a jede na pláž. Sedne si k moři a sleduje východ slunce. Hrdina otevře zápisník a začne si něco psát. Když skončí, je z jeho výrazu patrné, že ho něco tíží a trápí. Působí sklíčeně. Přiběhne k němu pes. Chvíli si spolu hrají a pes pak odběhne zpátky ke svému pánovi. Na telefonu mu přijde upozornění s nějakým hlášením. V další scéně náš hrdina jede na základnu námořní pěchoty, vejde do kanceláře a pozdraví ho žena, kterou nezná. Jak se později dozvíme, jmenuje se Bartholomew. Z jejich rozhovoru vyplyne, že muž neobstál při psychiatrickém posouzení. Později se ho žena zeptá, zda má nějaké blízké příbuzné, na což on odpoví ne. Hrdina se představí a dozvídáme se, že se jmenuje Levi. Bartholomew se ptá, proč Levi nepodstoupil další lékařské posouzení, případně se neodvolal. Odpoví, že v tom nevidí smysl. Žena se zeptá, co by se stalo, kdyby mu k tomu dala důvod. Poté se přesouváme do Litvy. Vidíme dívku s květinami, jak prochází hřbitovem. Přijde ke svému otci, který sedí u hrobu a hraje na akordeon. Dívka položí květiny na matčin hrob a my v ní poznáme vražedkyni z úvodní scény. Otec jí požádá, aby mu odevzdala svou hanbu a ona mu dá nábojnici z posledního výstřelu. Dozvídáme se, že každé další zabití je pro ní těžší a těžší. Otec navrhne, aby zůstala v Litvě aspoň pár týdnů. Ona odvětí, že musí letět za Rubenovičem do Moskvy a nejspíš se bude muset na rok, možná déle, stáhnout. Z jejich dialogu vyplyne, že otec má rakovinu a 14. února si chce vzít život a ulehnout do hrobu vedle své manželky. Poté se přesouváme do září. Vidíme našeho hrdinu, jak leží s kapačkou na palubě vrtulníku. Otevře oči a odpojí si ji. Vojenská žena vstoupí a požaduje, aby jí odevzdal všechny své přístroje. Oznámí mu, že se od něj očekává, že se zítra dostaví v 16:00. Podá mu krabičku a řekne, aby ji otevřel až po přistání. Muž se zeptá, kde jsou, ale žena mu odpoví, že na to nemá oprávnění odpovídat. Poté Levi vyskočí z vrtulníku a otevře padák. Sledujeme krátké záběry jeho cesty přes útesy, hory a lesy. Jakmile Levi dorazí do určené tajné oblasti, přivítá ho Jasper Drake, voják speciálních jednotek námořní pěchoty, který si přeje, aby mu říkali JD. Levi se představí a řekne, že je bývalý příslušník americké námořní pěchoty. Ukáže se, že JD byl celý rok úplně sám a jeho služba končí o půlnoci, kdy ho má Levi vystřídat. Dozvídáme se, že Leviho úkolem je každý den hlídkovat na západním svahu, kontrolovat zásoby munice, stav oplocení a zavěšené miny. Není tu žádný signál a v případě jakékoliv situace je tu nouzové tlačítko. JD pak vysvětlí, že na věži je siréna pro případ leteckého poplachu. Pokud by selhaly všechny maskovací systémy nebo by někdo pronikl do soutězky, automaticky se spustí určitý protokol pro toulavé psy. Pokud Levi uslyší sirénu, musí okamžitě utéct. Levi se ptá, jaké má povinnosti, kromě toho, že má všechno držet v tajnosti. JD odpoví, že nesmí dovolit, aby se ti ze soutězky dostali ven. Levi nechápe, o čem mluví a JD hodí do soutězky dýmovnici. Začnou slyšet zvuky ze soutězky, ale kvůli husté mlze není téměř nic vidět. JD říká, že těm dole se říká prázdní. Vysvětluje, že na konci 40. let bylo do soutězky posláno 3 prapory přes 2000 mužů, aby ji vyčistili. Nikdo z nich se nevrátil. Od té doby přešli na taktiku zadržování. Levi se zeptá, co si o tom JD myslí. JD odpoví, že věří, že soutězka je brána do pekla a oni jsou její strážci. Pak vidíme den, kdy už je Levi ve věži, večeří, myje nádobí a pije alkohol z domácí palírny. Levi si dělá další zápisky do svého deníku a pak jde spát. Mezitím JD vystřelí signální světlici a vrtulník ho vyzvedne. Voják kontaktuje Bartholomewa a hlásí, že úkol je splněn. Děkujeme za vaši službu.
Říjen pomalu ubíhá a vidíme Leviho při jeho každodenních povinnostech. Později provádí komunikační kontrolu, jak je požadováno každých 30 dní. Dostane potvrzení, že kontrola proběhla, ale Levi je požádá, aby ještě počkali, že má otázku. Znovu mu však zopakují, že kontrola je hotová a spojení je přerušeno. Po hovoru Levi pohlédne na knihovnu, hledá něco ke čtení, ale všimne si nápisu na zdi za ní. Posune polici a objeví citáty, které tam zanechali jeho předchůdci. Vyjde na pozorovací plošinu a dalekohledem se podívá na protější věž. Tam spatří dívku, o které víme, že je vražedkyně. Dá se tedy usoudit, že se rozhodla skrýt tím, že přijala tuto službu. V další scéně je noc, hustě prší, hřmí. Levi spí, ale probudí ho hrom, až se poleká. Sáhne po pušce, ale nechtěně převrhne sklenici vedle matrace a poraní si nohu. Sedne si k oknu, aby si vytáhl střepy ze šlapky, pak popadne dalekohled a spatří snajperku u jejího stolu, osvětleného svíčkami. Dívka sfoukne svíčky. První listopadová epizoda začíná tím, že dívka v sousední věži slaví narozeniny. Sedí s kouskem dortu a zapálenou svíčkou, zpívá si a pije šampaňské. Dalekohledem se podívá na Leviho a vidí ho na jeho pozorovací plošině, jak si píše do deníku. Něco napíše na tabuli, vyjde na svou plošinu, vystřelí z pistole do vzduchu a ukáže Levimu vzkaz, ve kterém se ptá na jeho jméno. Levi odpoví na své vlastní tabuli, že veškerý kontakt je zakázán. Markova žena je překvapená a napíše, že se jmenuje Dasa. Má narozeniny a hodlá si dělat, co chce. Levi se představí a navrhne přípitek na její narozeniny. Nalije si domácí pálenku, zvedne hrnek a Dasa pozvedne láhev šampaňského. Dasa pustí gramofon s deskou a vezme další láhev. Napíše vzkaz, aby Levi ukázal, jak tančí. Levi odpoví, že je špatný tanečník. Dasa se zeptá, v čem je tedy dobrý. Levi napíše, že je docela slušný střelec. Dasa se zeptá, jak moc dobrý. Levi vejde zpět do věže. Mezitím Dasa vystřelí ze své pušky na jeho hrnek s pálenkou. Levi je překvapený. Na oplátku Levi se střelí její láhev šampaňského. Dasa zatleská a postaví si láhev na hlavu, aby jí Levi mohl sestřelit, ale náhle vypne hudbu a gestem ukáže Levimu, aby se podíval do rokle. Levi se podívá dolů a rychle popadne zbraň. V puškohledu spatří lidským bytostem podobné tvory. Zahájí palbu a Dasa se přidá s ruským kulometem. Později Dasa zaslechne pod svou věží hluk a uvědomí si, že tvorové jsou nejspíš přímo pod ní. Pomalu couvá, ale drápovitá ruka se po ní natáhne. Podaří se jí tvora zastřelit, podívá se dolů a vidí, že monstra šplhají po její straně rokle. Začne po nich střílet pistolí. Levi pomáhá a střílí ze své věže. Dole vybuchne mina, když na ní spadne dutý muž. Levi popadne další zbraň a pokračuje v palbě. Druhý den ráno vidíme Leviho, jak hlídkuje nad roklí, zatímco si Dasa ošetřuje zraněné rameno. Později napíše Levimu na tabulku, že to byly nejlepší narozeniny jejího života. Levi se tomu zasměje. Ten den vidíme hlavního hrdinu, jak se stupuje dolů, aby vyměnil miny, které vybuchly během útoku monster. V tu chvíli se z rokle vznese dron, sleduje Leviho a zase odletí. Začíná prosinec. Dasa hraje na klavír. Najednou vyjde na pozorovací plošinu. Podívá se dalekohledem a u Leviho věže spatří vánoční stromek. Nechal jí tam vzkaz. Veselé Vánoce, Dasa. Nadšeně se rozesměje a zatočí se v lehkém sněžení. V následujících scénách zahlédneme krátké momenty z jejich společného času. Staví sněhuláky, každý podle toho druhého. Pomocí tabulek a dalekohledů spolu hrají šachy. Každý si postaví improvizovanou bicí soupravu z hrnců, kýblů a kovových talířů a hrají si navzájem hudbu. Teď je únor. Pozdě v noci Leviho probudí náhlý poryv větru, který otevře dveře. Zavře skleněné dveře a opře o ně ruku s nádechem smutku. Přes den jde Levi na hlídku, ale Dasa na druhé straně rokle není vidět. V další scéně vidíme Leviho, jak si dělá poznámky do zápisníku. Další záběr ukazuje Dasu, jak zapaluje svíčku a se slzami v očích se dívá na fotografii sebe a svého otce. Levi to vidí a napíše jí, proč dnes nešla na hlídku a jestli se něco stalo. Dasa odpoví, že měla těžký den a že by si přála, aby tam s ní byl. V následující scéně se Levi v noci probudí a přečte si na zdi napsaný citát. Jen ti, kdo jdou příliš daleko, mohou zjistit, jak daleko mohou dojít. Přes den Levi z improvizovaných materiálů vyrobí lano, aby se mohl dostat na Dasinu stranu. Dasa to vidí a nemůže uvěřit, že to opravdu udělá. Natrhá květiny a s pomocí lana a postroje přeleze na Dasinu stranu.
Když se dostane na druhou stranu, konečně spolu poprvé mluví tváří v tvář. Dasa mu řekne, že mu upekla králičí koláč. On na to, že by si dal sprchu. Ve sprše si Levi všimne, že Dasa pověsila prádlo na šňůru, aby uschlo. Musí pro něj nahý doběhnout. Dasa tu scénu sleduje na monitoru a usměje se. U večeře spolu mluví a snaží se zjistit, kde vlastně jsou. Z jejich rozhovoru vyplývá, že byli v helikoptéře omámeni, aby nevěděli, kde se nacházejí. Později jsou Dasa a Levi na střeše. Drá pustí vinilovou desku a začne tančit, přičemž vyzve Leviho, aby se k ní přidal. Během tance skončí na zemi a dají si první polibek. Poté sedí na vyhlídkové terase. Drá ukáže na Orionův pás a vypráví Levimu o smrti svého otce, přičemž říká, že jí otec požádal, aby se dívala na Orionův pás a vzpomněla si na něj. Levi Dasovi prozradí, že píše poezii. Během jejich rozhovoru se dozvídáme, že napsal báseň věnovanou Drá. Ta na něj naléhá, aby jí prozradil název. Váhá, ale nakonec jí řekne, že srazila noc. Druhý den ráno se rozloučí a Levi se po laně vrátí na svou stranu. Stvoření se pokusí přejít za ním, spustí miny a lano praskne. Levi spadne do rokle. Dasa si rychle připne padák a skočí za ním. Ocitne se v silném proudu, ale vyšplhá do stromu. Mezitím Levi visí v bezvědomí na stromě. Plazí se k němu obrovská stonožka. Začne na stvoření střílet a podaří se mu ho zabít, ale bahno, do kterého spadl, ho začne pohlcovat a brání mu v útěku. Drá najde Leviho a odstřelí chapadla stvoření. Potom oba pokračují dál zelenou mlhou a mezi suchými větvemi stromů. Uslyší zvuk a otočí se. Jezdce na koni se na ně řítí. Kůň zaútočí na Leviho a jezdec na Drá, ale podaří se jim je odrazit. Z jejich rozhovoru se dozvídáme, že Drá ztratila naviják. Spadl do řeky. Útes je vysoký 500 metrů. Dvojice se přesune do jiné části rokle. Poznáme to podle barvy mlhy, která je teď modrá. Vidí množství kostí zamotaných v suchých větvích. Pak narazí na částečně zřícené domy, také porostlé liánami. Na stožáru visí roztrhané vlajky Británie, SSSR a USA. Připomíná to starou opuštěnou vesnici z druhé světové války. Dasa a Levi slyší, jak se blíží monstra a schovají se v jedné z budov. Podle interiéru to vypadá na kostel. Na lavicích jsou pavučiny a lidské kostry. Uvnitř kostela slyší podivné zvuky a snaží se najít jejich zdroj. Najednou ze shora padají lebky s pavoučíma nohama. Drá a Levi po nich začnou střílet, ale v tu chvíli do kostela vtrhnou monstra. Dasa udělá díru do zdi a utečou. Narazí na skalní stěnu s bránou. Vejdou dovnitř a rozhodnou se zabarikádovat dveře. Uvnitř najdou velkou místnost připomínající laboratoř. Levi objeví starou kazetu. Z tohoto videa se dozvídáme, že se lidé snaží zabránit úniku toxinu z rokle. Biochemická sloučenina se spojila s DNA řetězci biologických organismů žijících v rokli. Lidská DNA se prolnula z DNA rostlin, zvířat a dokonce i hmyzu. Hrdinové usoudí, že pokud utečou rychle, nenakazí se. Při hledání východu vstoupí do další místnosti, kde najdou počítače z počátku 21. století. Drá položí zřejmou otázku, proč tu rokli nebombardovali. Levi zapne jeden z počítačů. První zpráva, která se objeví, zní Dark Lake vojenská společnost. Levi z toho vyvodí, že výzkum stále pokračuje. Počítač také ukazuje, že rokle je dlouhá 4,5 kilometrů, vydají se zpět k východu. Dasa si vzpomene, že nechala u dveří svůj pytel s municí, ale když se vrátí, už tam není. Otevřou dveře a Drá hodí dýmovnici. Po chvíli chůze od brány najdou batoh. Jakmile ho Dasa zvedne, smyčka se jí utáhne kolem nohy a stáhne ji po zemi. Ukáže se, že to byla past. Objeví se kůň s jezdcem. Drá visí ve vzduchu. Někdo ji schoval jako potravu pro nějakou bytost. Přiblíží se humanoidní postava a ulomí větev, která Drá vyrůstá z břicha. Ta využije příležitosti, seskočí dolů a pustí se do boje s tvorem. Levi přiběhne na pomoc. Poté se Dasa zeptá, kde vlastně jsou. Levi odpoví, že jsou pod raketou s chemickou hlavicí. Říká, že našel odpalovací šachtu a že je to jediná cesta ven. Vysvětluje, že po zemětřesení začaly rakety unikat a toxin je teď v mlze. Nemůžou v ní zůstat dlouho. Aby se dostali ven, musí přejít most, nad kterým visí stvoření jako pavouci. Jedno z monster chytí Dasu a dvojice začne bojovat. Poté, co propálí pavučinu, vyšplhají nahoru a najdou starý džíp ze 40. let. Levi říká, že tyto džípy mají silné navijáky, projedou roklí a hledají lano, které nakonec najdou.
Zatímco Dasa odráží útok monster, Levi začne lano napínat. Dasa šlápne na plyn a vozidlo se začne šplhat vzhůru, ale ostatní monstra začnou lézt po laně a po stěně útesu za nimi. V autě Levi najde meč a začne monstra sekat. Mezitím Dasa najde sekeru a pomáhá mu. Jedno z monster zaútočí na Leviho a ten se zachytí kovové tyče na vozidle. Nožem propíchne nádrž a palivo začne vytékat na lano pod autem. Dasa hodí výbušniny a zapálí unikající palivo. Lano, po kterém monstra šplhají, vzplane a vozidlo exploduje, ale Levi se z Drá dokáže vyšplhat na kapotu. Stojí spolu na skalní římse. Levi řekne Drá, aby přeřízla lano. V další scéně vidíme, že se protagonisté zachránili a teď sedí na vyhlídkové plošině věže. Levi obvazuje Dra a rány. Řekne jí, že ví, proč ho sem poslali. Dohodnou se, že se za týden znovu setkají, aby se ujistili, že nejsou nakažení. Než Levi přejde po laně zpět na svou stranu, řekne Dra, že ji miluje. V následující scéně Levi hlásí svou pozici přes rádio. Požádají ho o přístupový kód a on ho nadiktuje. Řeknou mu, aby čekal. Pak se ozve Bartholomew a oznámí mu, že byl aktivován systém řízení dronů. Zeptá se ho, jestli se stoupil do rokle. Levi zalže a tvrdí, že do rokle nikdy nešli. Po ukončení hovoru Bartholomew zkontroluje videozáznamy a vidí Leviho z Dra. Řekne veliteli, že se z Leviho stal problém a nařídí mu připravit tým na nasazení ráno. Druhý den ráno Dra a Levi kontrolují okolí a dívají se na sebe dalekohledy. Dasa napíše na svou tabulku, že ho taky miluje, ale oba uvidí blížící se vrtulník. Levi na Dra zakřičí, ať utíká. Oba aktivují zařízení na měření vzdálenosti. Vrtulník přistane a z něj vystoupí Bartholomew se 2 vojáky. Když zjistí, že věž je prázdná, vypustí do vzduchu drony. Jeden z dronů najde Leviho a začne na něj střílet. Levi upadne a poraní si nohu, ale podaří se mu dron sestřelit. Zjistí, že mu do konce rokle zbývají jen 3,8 kilometra. Bartholomew najde na zdi nápisy a přečte si jeden z Leviho citátů: 3 věci nelze dlouho skrývat, slunce, měsíc a pravdu. V tu chvíli Levi a Dra využijí své odstřelovačské dovednosti a zničí všechny antény, které maskovaly rokly. Teď je viditelná pro všechny radary a satelity. Spustí se siréna. Systém likvidace rokle je aktivován. Velitel oznámí, že mají 2 minuty na vzlet a únik. Dasa stihne urazit potřebnou vzdálenost, ale Levi kvůli zraněné noze nemůže běžet dost rychle. Dojde k obrovské explozi a Bartholomewův vrtulník je zasažen. Rázová vlna srazí Leviho k zemi a on spadne do vody pod sebou. V další scéně vidíme Dasu, jak drží obálku od Leviho s nápisem: Pokud to nezvládnu, otevři při západu slunce. V jeskyni Dasa počítá 5 dní, ale Levi se nikdy neobjeví. Přesouváme se do Francie. Dasa sedí u kříže na břehu a otevírá dopis od svého milého. Uvnitř je báseň. Přichází duben. Dasa teď pracuje jako servírka ve francouzské restauraci. Obsluhuje hosty, otočí se a spatří Leviho sedět u stolu. V tu chvíli stuhne. Levi na ní pohlédne a zvedne ubrousek s nápisem: Bude králičí koláč. Stejný koláč, jaký mu kdysi připravila v rokli. Levi vstane a Dasa ho následuje. Stále nemůže uvěřit, že je naživu. Levi je šťastný a vděčný, že se s ní konečně znovu setkal. Dívají se na sebe v úžasu. Poslední scéna je jejich polibek a shledání.